Právě jsme prošli Mýtskou ulicí směrem dolů ke evangelickému kostelu od architekta Lisky. Těžko odhadovat, které je to období, ale patrně to bude ještě nějaké období z dostavby nebo ze stavby toho objektu. Tady je zajímavá jedna věc, a to z pohledu dopravy a priority komunikací. Ta hlavní komunikace šla z Mýtské ulice a zahýbala jakoby k dnešnímu krajskému úřadu, zatímco ta Nezvalova, současná Nezvalova, byla úplně vedlejší. Tady byl dokonce i terénní zlom, nerovnost, která se postupem času vyrovnávala. Opět nám to ukazuje zádlažbu a situaci v tom dalším městě. V tom dalším městě už byly jenom ulice prašné, hliněné, válcované a tak dále, ale ta zádlažba v té další části města nebyla. A poměrně hezký detail právě dlažby na chodníku, která byla z desek, většinou to byly pískovcové kameny, zhruba tak 25 až 30 cm jako veliké. Mám takový pocit, že to děvče chodí s námi. Krom toho, že se děti rádi fotografovali, tak se rádi koukám fotografovali všechny generace, jak jsou krásně seřazeny. Ona ta fotografie byla trochu složitější. Jo. Vemte si, že přišel fotograf, postavil si stativ, na to si postavil ten fotoaparát, což byla většinou nějaká jako bedínka, a ty expozice byly poměrně jako dlouhé. Takže pokud někdo chtěl být nerozmazaný, tak se musel jako postavit. A určitě to v té době byla událost, když ten fotograf tady jako chodil. My tady ještě v pozadí vidíme asi zbytky kavalíru. Úplně na pozadí je vlastně okresní nemocnice, stará okresní nemocnice. No, říká se vlastně stará nemocnice, ale byla to okresní nemocnice, vlastně první nemocnice postavená ve hradbách, jako uvnitř hradeb.